František Rinkoček se po letech opět vrátil do galerie u brány v úštěku, kde v těchto dnech vystavuje kolekci svých originálních obrazů. Malíř, hudebník, divadelník, spisovatel a textař, český Leonardo da Vinci dnešní doby, jak sám sebe označuje, pochází z rodiny písničkáře a hudebníka výdenského původu. Jeho úspěšná a plodná umělecká kariéra by vydala na dlouhou knihu. Malování se začal věnovat v roce 1973 pod vlivem štědrovečerního setkání s Marie Janem zrzavým na Karlově mostě a návštěvě u Aleny Ladové. Pestrobarevné, naivisticky malované obrazy překvapují neuvěřitelnými nápady a specifickým humorem, který je skutečně nezaměnitelný. Jeho díla mají doma mnohé světové osobnosti a naleznete je například také v oficiálních sbírkách naivního umění ve Francii i jinde. Na úštěckou výstavu poslal umělec i vlastní zvukovou pozvánku. Vážení přátelé, vážení milovníci umění. Dovolte, abych vás co nejsrdečněji pozval do úštěku, kde v Galilii u Brány můžete vidět moje nejnovější umělecká díla. Kdo přijde, nebude litovat. Kdo nepřijde, je hlupák. Výstava Františka Ringo Čecha potrvá v Galerii u Brány v úštěku do konce dubna.